Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou předposlední oblíbenci za měsíc listopad. Ještě vás teda čekají jedny, ale nevím, jestli budou v tomhle roce, možná už v lednu, nevím, ještě to taky divný, zase končí rok, hrozně to uteklo. No a mám tady teda zase nějaký oblíbený věci a můžeme na to rovnou jít teda. A jako první tady mám micelární vodu od Mixy, byla teda v tom Glensboxu, v tom prvním, a je naprosto skvělá. Ona tak hrozně jemňoučce voní, což mě se líbí, já vůně ráda. A tady to je fakt hodně takový jemný, nedráždivý, krásně odličuje, krásně dočistí pleť, nedráždí pleť, fakt úžasná a zatím teda asi moje top 1. Takže a ta bumpečka je, tam je teda přijde naprosto debilní v tomhletom případě, jako ona jak je to tekutý. Vy to zmáčknete, letí vám to úplně někam jinam, než chcete. Takže vždycky takhle vohnu ten tamponek a zmáčknu to jen tak jako lehce, aby to tam trošku vyteklo, protože jak to zmáčknu víc, tak mi to teče úplně někam jinam. Že ta pumpička na tomhle balení není úplně jako zrovna dobrý nápad. Ale produkt sám o sobě je úplně skvělý, takže doporučuji. Dál tu mám tělový mlíko od Avonu, tady tohleto zvůní nějaký asi z kořice a vanilka. Voní strašně krásně, jsou v tom teda takový jemný třpitky, takže se trošku lesknete. Ale voní fakt nádherně, já miluju vůni vanilky, to já úplně snesu. A hlavně vanilku miluju třeba takhle na zimu nebo tak, já mám všude vždycky vanilku. A tohleto fakt hezky hydratuje, je to takový hutnější, ale prostě já se to dobře, rychle se to vstřebává. Takže tohle je fakt dobrý. A bylo to teda společně v sadě, nevím, jestli už tě tam mají. Já jsem tam sehnala někdy objeden katalog zpátky, myslím to bylo. A v té sadě byl teda i tady tenhle ten krém na ruce. Tenhle je jenom vanilkovej, je úplně úžasný, mám ho chviličku a už to mám fakt jenom takhle, protože ho používám fakt asi co půl hodiny, protože v práci mám hrozně suchý ruce, nevím. A hrozně ráda ho používám, strašně krásně voní, úžasně hydratuje, ty ruce jsou potom takový heboučký, vláčný, voňavý. A škoda, že už mi dochází se, no, protože bylo fakt úžasný. Ještě je. A dál to mám, koukám, zase Avon. A je to teda vůně Perceive, která je naprosto úžasná. Ještě přečila tu Pure Blanku, která je taky skvělá. Ale tohle je ještě daleko, ještě level vejš. Já tady tu vůni úplně miluji, já to na sebe furt šplichám. Je to taková silnější vůně. Taková mě připomíná fakt, jako, připadá tak jako víc na zimu. Proto mi tamhle to teďka voní míň asi, protože tady je víc taková letní, taková sladší. Tady to je takový silnější, takový kořeněnější, ale jako hezky. Já nemám ráda úplně takový ty drsný vůně. Tady to je takový jako ženský, takový strašně příjemný. Určitě si ho očuchejte pak v nějakém katalogu, až to bude zase nějaký takový ten testřík. Takže ta je úplně skvělá, do té jsem se zamilovala. Bezvadná voňavka. Dál tu mám čistič štěců od Ebelinu, tady tenhle ten všem známý, je naprosto božský. Ty štěce jsou s ním hned vyčištěný, prostě čekáte na nějaký ubrousek, potřete, hned to máte čistý, voní to hezky, hrozně příjemně to voní, nebo no, příjemně. Tak normálně to voní. Ale fakt usnadnilo to život úplně maximálně, protože já se nedokupuju k vybrání štěcu, to strašně dlouho zabere. Tady to je rychlý. A takový pohodlný prostě. Dál to mám, ježiš, zase Avon, pane bože. Já jsem teďka na ten Avon trochu uchylná, no. Mám tady, teď tenhle ten pedím lidi, balzámek na rty. S bambuckým máslem, nádherně voní, úžasně hydratuje, bude hned pryč, což teda jako se ani nedivím, když je to takhle maličkatý a natírám furt, takže já myslím, že za týden to budu mít zase pryč. Ale je fakt dobrý, krásně hydratuje na zimu, je úplně perfektní. Ještě ho tam určitě mají, teďka myslím, že zrovna v akci. Pak tu mám paletku Oclíku, moje teďka je strašně oblíbená, moje jediná paletka Oclíku. Je to teda Ultra Matte. Dvojka. To jsou tak nádherný barvičky, strašně krásný. Takový vánoční, tady ty zelený. Já jsem strašně chtěla vyzkoušet tady tu zelenou, takže dneska jsem točila líčení. Tak tady
tohoto, pak tam nějaký fialkový, tady ta bude taky docela pěkná, nevím, jestli přes celý víčko, pak třeba nějaká tmavá by se dala udělat nějakýma těma fialovými, a ještě s tím mám hodně nápadů, ta paletka to je fakt úplně božská, dá se s ní vyhrát, takže ta bude, ta je úplně úžasná. No a poslední věc, co tu mám, je od Garnieru krém, noční krém, nevím, co to přesně je, byl teda taky v Glanceboxu, je to tady tenhle ten. Ježiš, to je úžasná věc. On je takový zvláštní hrozně. Protože on vůbec neteče. On má takovou zvláštní vrstvu, že když tam takhle namočíte, tak vlastně naprosto nic nemáte. On je takový boing, boing, jo? Takový jak když žele, takže to musíte jako víc do toho rejpnout, aby se jako něco nabralo. Strašně krásně to úplně tak jako vypne, vyhladí, strašně nádherně voní. A božsky hydratuje, takže do toho jsem se taky úplně zamilovala, i když je jako... jako proti stárnutí, jo, já vím, že jako ještě mám, jako brzo, abych to používala, ale když ten krém je fakt úplně božský, takže pak to zase vystřídám něčím na mladou pleť, nevím, abych to nějak vyvážila, ale ten krém je naprosto úžasný, pokud teda chcete trošku jako zpevnit pleť, že máte takovou jako takovou divnou, takže tak tohle to určitě vám pomůže, protože mě to teďka pleť tak jako hodně vyplo, že nemám, a mě trošku jako stáhlo pory. Fakt ten krém je úžasný. No a tohoto teda byly celý oblíbenci za měsíc listopad. Doufám, že třeba něco z toho vyzkoušíte. No a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj!